Dívčí pěvecký sbor mládí. Pěvecký sbor mládí pracuje při základní umělecké škole v malém podhorském městečku Jablonci nad Jizerou. Sborové zpívání zde má dlouholetou tradici. Sbor byl založen již v roce 1959. Od té doby se v něm vystřídaly celé generace zpěváků a zpěvaček. V současnosti mládí navštěvuje 22 krásných mladých děvčat ve věku od 12 do 25 let. Mnohé z nich se věnují i sólovému zpěvu nebo hře na nějaký hudební nástroj. Mezi kmenový repertoár sboru patří především lidové písně v nejrůznějších úpravách, skladby duchovní i díla světových autorů. Pravidelně koncertuje před domácím publikem, účastní se nejrůznějších soutěží či festivalů. Hlavním posláním však nadále zůstává vést mladé lidi k hudbě. K poznávání krásy harmonie tvořené lidským hlasem a v neposlední řadě rozdávání radosti nejen posluchačům, ale i sami sobě. Vždyť kdo zpívá, nemůže být špatným člověkem.